Čau, vítejte u hry Witwork a podíváme se na tuhle demo verzi, která je zdarma na Steamu. Rozhodně si to vyzkoušejte, opravdu nevím, co od toho čekat, protože to, co jsem viděl na screenech, tak to vypadá co zajímavě, ale uvidíme. Jako co to má být? Inventář? OK. Teď si můžu vybrat zbraň? Je něco s tlumičem? A tady s tlumičem, OK. Taser. Rifle. ACR. 30, AK-40. Tady jde s tlumičem, to je jako možná asi lepší. Shotgun. Aha. Takže tady to zabírá a tady to zabírá 3. Super. Tady zabírá 2. Fajn, takže syrin mám 2,5 a tak si mám tu pistolku aspoň. Jde. Tak a start mission. Co tak mám dělat? Může zabít jako? Tam vím, tak co? Ah! Sakra! Co to bylo jako? Nechápu. Tady tam je cíl. Tam musím zabít, nebo jako... Něco mu udělat, ale... Takhle mám inventář někde jako. No. Dobrý. Sakra! Oni jdou po mně! Co to má být, sakra? Jak to mám hrát? Já to nechápu. Můžu si někde jako zbraň nebo něco? No tak to ne, tyjo. Já si nemůžu ani skládat ve křoví. Já to nechápu. To je na mě hodně složitý, tohleto. Jo. Už nějaký inventář, nebo jako... Option? OK. OK, takže se vrátím zpátky. Tak. Nice. Kde jsou? Jdou budovu. Sakra! To auto jako je výbuch. Tak ta strategie nějak trošku nevyšla. Tak to ne, tyjo. Já nevím, jak se tam mám dostat. Tohle to je fakt jako hard. Asi musím někam do baráku a zkusím ho sejmout prostě z baráku, já nevím. Stuff only. Hi.
No jaké to vyberu jako? Jak to vyberu? Já nevím, já ty mačkám klávesy úplně jak zběsilej, ale jako nic nepomáhá. Aha. OK, potřebu použít jejich záchody. Ha, nice. Takže dáme tu. Ne, já přemýšlím, že použiju tady to. On mě sakra, no pytle! Rychle dolů, zeskovej! Stávaj majita! No super, on mi zdrhnul ten cíl. Ale jo, to už skoro je, to už skoro je. Aspoň tuto jednu misi dát. Jako je to hodně zvláštní, jako není to špatný. Zmizí to aspoň tady ty otazníky. Takže tady se úplně dostanu jednoduše k němu, jo. Tady, ahoj pane. OK. Můžu ještě zabít. Fajn. Tady dáme ten remote explosive. OK. Kam jsem to dal? Kde jsem? Utíká nebo neutíká? OK. Oh shit! Oh shit! Stávaj majita! Jak tam jsou zabugovaný? OK, tak on se dostal jenom do exitu. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Sakra to ne. No tak, co to bylo do háje, proč to nešlo? Jo! Já to snad nedám, tohleto.
Já nevím, ta grafika je teda jako, nevím no, v dnešní době. Sejmu prostě toho, co tam obsluhuje, to je jako jasný. Jak to ani začal říct? Okej. Okej. Takže použiju tu... Jsem dement. OK. Jaký použiju? Já zkusím to použít tu pistolku jenom. Zkusím tady použít tu cihlu. OK, sevrat cihlu. OK. Tak a je to. A jdem do exitu. Ještě to úplně obejdu, abych se nikoho neprudil. Super, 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 super. Mě nemohli mě vůbec vidět. Protože to je úplně tak easy. No a tady je exit. Nice! OK. To je jako všechno? Rating F. Tak, tohle to bylo na vyzkoušení hra Wheatwork. Je to takový zajímavý, naplánujete si, jak někoho zabít. Takže takový trošku Hitman, no. Trošku takový slabší Hitman vodost. No ale rozhodně vyzkoušet je to na Steamu zadarmo. Za to nic nedáte. Díky za shlédnutí a zatím čau.